Takže čau lidi, vítejte po asi tak 2 letech v Minecraftu. A když se ptáte, proč jsem zombík, tak jsem si koupil nějaký pack. No, bylo to zadarmo, ale koupil jsem si nějaký pack. A je vidět, že jako po tolika těch letech, co jsem to hrál, tak je tady jako nový to. Jako, že jako tady tohoto nový. A to je asi všechno, co jsem si asi všiml, že se změnilo. Tak jo lidi, jdeme do toho a je slyšet, že mám konečně hudbu, kde jsem si tu stáhl, tak to bylo přes Happy Mod. Teďka už mám reálnej. A co to je tamhle? No, to je jedno. Je tady vidět, že tady je nějaká bublanina nebo co? Já vím lidi, co to je, jo, prosím vás, ale co se stane, než do toho vstoupíte, ale to já nevím, jak se tomu říká, prostě tomu říká bublanina dolů. To je jedno, no. Takže, jestli neznáte Minecraft, tak to je prostě hra, kde jsou bloky a musíte přežít. Tak, máme dřevo, takže si můžu tady. Tak, já si crafting table, udělám si 4 klacky. Crafting table a udělám si takový ty základní věci. Tak, teď je to lepší. Okay, lidi, musím najít nějakou horu, aby jsem si udělal kamenné věci. Ale prase. Dneska si uděláme slaninu. Okej, okay, sazím se smrku, tak to dám sem. Mezi břízy. Já musím najít nějaký kamení, já pod sebe fakt jako koupat nechci, jako. Musím najít nějakou horu. Nebo prostě. To jsou včely! Lidi! Našel jsem včely! Dělají něco? Ne, nic nedělají. Ale asi když do něj bouchnu, no, tak asi něco budou dělat. Oni to... Kde mají vchod? Teď jsem jim malý hitnul. Teď nemá žádný chod, ani žádnou kytku. Tamhle mají kytku, ale to je strašně daleko od jich. A hele, jak jdou ke mně? Nemáte? Tady máte včelinu. Víte? Tak. A máte tady kytičky. Jíste lidi, můžete taky pomáhat zvířatům. A musíte taky zabíjet. Lidi, si jdou do KFC. Den v díku zdání. Let's go KFK, ale se tam bojím jít, ty blaho. To je asi ostrov nebo pevně na tohleto. Oh, tamhle je normální, tam už je to normální, konečně půjdu pryč z dubových těch. Z dubového lesu. Kámen. Jupí. Ale mám jídlo, takže si to než tak můžu doplnit. Jo, musím to zabít ovečky, aby se mohl mít to, ne hlínu, jak se tomu říká, vlnu. A udělat si postav, protože už se začíná smívat, to je vidět. Vidíte? To by bylo ještě světlejší. Tam je creeper. O, ovečka. On je na kraji. Dobrý, už není na kraji. Tak. Potřebuji ještě jednu ovečku. Let's go. Tady vidím hodně. Aha. Ona už bude noc.
To je pěkně braseno, ale já potřebuju ovci. Víte, co je ovce? Asi ne. Jo, že nemám hunger na běhání. Stop! Nechci zvuky. Proč tady nejsou žádný ovečky? Brňu! Tak zabil jsem svého bratra. A zabil jsem i sekeru. To si děláte srandu. Můžu jít syrové maso? Jo, dobrý, nic mi to neubere. Tak běž, ale. Dobře, lidi, ztratil jsem crafting table. Vracet se tam fakt ale jako nebudu. Lidi, zabijte vždycky na začátku hry ovečky. Není zač. Tohle se může přímo stát. Bu, bu, bu. Můžeš chodit? Ne, neumíš. Jak to, že ten pavouk je zlej? Teď ho musím bouchnout, ne, aby byl zlej. Ne, kamo, ale mě už to fakt ser. Lidi, první noc, death, vole. Já všiml jsem si, že mi spadl, no vlastně to budete mít to video na 6 FPS, ale lidi, mě hodně spadlo FPS, tak si začal spadlovat ty monstra, nebo jak ta hra to říká. Aha, lidi. Fut, tady není žádná ovečka. Ne, tam je malý zombie, tam je... Vole, a navíc, proč jdete po mně? Já jsem váš bratr. Jste zpátky! Tady jsem zasadil ten strom. Že jo? Já jsem tady zasadil ten strom. Tu si děláš prdel. Ne, víte co? Já nevidím. Endermane, neskoušej to. Jo, jsme tady na začátku, tady jsem začal video, tady byly samý ovečky. Takže jdu hledat. Ne, no tady nes... Kamo, já musím počkat noc. Já prostě musím počkat noc, lidi. Já jsem si mohl udělat barák. Let's go, lidi, ještě si chvilku počkáme a už to bude bolet pro ně. A musím se ještě počkat. Halo? Jo, on je asi pod stromem, že jo? Ne. Oh my god.
Zabijím krumpáče, movečku. A taky budu krumpáčem těžit. Tady no, aspoň se mi to zničí. Tak jo lidi, jsem už mám dostatek na to, aby jsem si jako udělal to. Já jsem si radši ještě chvilku to někam rozmístil, protože jako může se stát něco, že jo? Protože my moc dobře víme, že se vždycky něco může stát najednou. O, já jsem mohl ze spiderů? Já jsem to mohl udělat ze 4 spiderů, vole. Tak. Lidi, mám zpátky crafting table. Konečně. Nebo mám, nebo nemám. Mám, dobrý. Já si úplně zapomněl tu sekeru, ty blaho. Že jsem měl. Můžu si vykraftit postel, ne? Let's go. Jo, a meč si vyrobím. Let's go lidi, teď jsem dobře vybavený. Vytěžím si kámen a můžu si udělat krásnou pec a můžu si uvařit jídlo. No to bylo rychlý teda. To je taková malinkatá kejvka. Ne, co si myslím, že tam to je železo. No tak. Jestli zde bude cave sound, vole, kamo, já končím tohleto video. Ne. Ne. To je nějaká zajímavá tráva. Já chci aspoň najít vesnici. Je tady vůbec nějaká vesnice okolo mě? No, vlastně jsem si chtěl vytěžit cobblestone. A asi mám torčky, já můžu jít do cave. Já to už pod vodou jako dělat nebudu. Asi už mám na pec, lidi. No vám, že mám na pec. Let's go, mám pec! Lidi a... Peču si, konečně si peču. Ukázal jsem vůbec v mém videu minulém seed. Ukázal jsem ho nebo ne? Asi ne, co? Že by jsem si ho zahrál nikdy. A, asi se nám to dopeklo. To se ta slep... Jo, tak co jsem. Jak mám udělat... Sorry, se slepe. Jak mám udělat... O, tak tyhle ty dveře, ty jsou dobrý. Ale já jsem nechtěl 3. Let's go. Jak mám udělat sklo? Já se bál to, že z písku. Že něco mám udělat z písku, aby jsem dostal. Že jo? Ne. Tak jo lidi, já tu tady zatím zazdím tím pískem. Ne, vlastně já nemůžu, protože oni se mi tady můžou spavnout mobové. Tak ukážu, kde noc. No tady je truhla, aha. Mám truhlu. Tak lidi, teď jsme vybavení. Teď jsme krásně vybavení. Dáme si tady slepici. Dáme skopové. Nevím.
lidi, on za mnou plave. Slyšeli jste to, jak zbrkle plaval? Tak jo lidi, udělal jsem si to takhle. Doufám, že se vám toto video líbilo. Dejte like a zanechte komentář na nějaké rady, pokud mi chcete pomoct. A zatím čau.